Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a Gelvin s dalšími dobrodružstvími z World of Warcraft. Jsme tady na cestě za dalším questem, ten je tady v tomhle baráčku, nebo tady někde. Tady asi bude, v tomhle baráčku bude quest. Ale tady je nějaký zbrojař, tak si můžeme nechat opravit věci, něco prodat. Počka. Kalhoty jsme vyměnili, dobře, boty, jeden intelekt, jeden critical strike, no ty potřebujeme. Rukavice ne. Uhul máme určitě daleko lepší, jasně, a všechno můžeme vlastně prodat. Tohle to je naostřit naši zbraň a dává to plus 3 damage na jednu hodinu, no, tak to je nám k ničemu. Takže tohle to všechno prodáme. Tak. A tady by měl uvnitř být nějaký quest a je tady od Ducka Blunderblasta. A hledá lurkry. Lurkry by měly být pavouci. Ano, zabijí 8 lesních lurkrů, 8 lesních pavouků. Nevím jak ty, ale já nejsem velkým fanouškem pavouků. Zvláště ne těch, kteří jsou větší než já. No, tak těch taky nejsem zrovna velkých fanoušek. Lochmoran je nádherné místo, ale myslím, že by se bez těch hrozných věcí, které se tady okolo procházejí, obešlo. Něco ti povím. Mám nějaký extra mince navíc, no jo, 6 stříbrňáků. A ty vypadáš jako drsňák. Takže co kdybys šel do lesa a pár z těch věcí zabil. Tak jo, máme zabít 8 pavouků. To je hezký tady příbytek, fakt se mi to líbí, jak je to vymazlený, víte co, ty detaily tady, krb, flaštičky, nějaký pytle, pušky samý, jo, teď si vemte, že by tady zautočili, tak oni tady mají zbraní, soudky s prachem, pušky, meče, sekery, všechno tady je, krumpáče, to je prostě ty trpaslíky zbožňuju. Ještě tady je jeden quest, to je vývěsní tabule tady v Tel Samaru, tak co pak se tady děje, koho? Na těchto tabulích vždycky jako nějaký special quest, takový jakoby těžší questy, dost často byly na několik lidí, nebo pro několik lidí najednou. A hledá se, aha, další Dark Iron trpaslíci tady jsou, a je to špech zvěd od Dark Iron trpaslíků. Špech od Dark Iron trpaslíků infiltroval toto město, ukradl dokumenty, z cechu těch objevitelů, průzkumníků a někde se skrývá poblíž. Oh. Naposledy byl vidět někde na vrcholku kopce, jižně od města. Je za něj velká odměna, no tak to se teda půjdeme podívat na něho, na toho špeha. Aha, on je tam, jak jsme zabíjeli ty trogy. No, tak se tam možná dopracujeme. Tady myslím si, že bychom mohli být schopni zabít nějaký ty pavouky tady kolem. Jinak jsem si přibral, to už bylo před tím, než jsme začali předchozí epizodu, tak jsem si přibral ty profese teda minule, nebo předminule, už se v tom ztrácím. Jsme si vzali mining, teďka mám i skinning teda, což zatím bohužel teda nějak nevyužiju, protože pavouci, ježišmarja, ty jsou fakt obrovský, tyhle ty bestie. Ty pavouky teda nebudeme být schopni nějak jakoby stáhnout z kůže, vzhledem tomu, že žádnou kůži nemají. Kdo taky kdy slyšel o peněžence z pavouka, že jo? Ale medvěda bude moc stáhnout z kůže, to teda jo, toho jo. Toho potřebujeme na ty skvělý krvavý klobásy, telsamarský, no. Vždycky nebyl jsem nikdy extra nadšený z toho, že jsem musel zabíjet normální zvířátka ve Vovku. Ti různě nakažený, takový ty různýma nemocma, to mi nevadilo. Ale jako normálně zdravý zvířátka, to mi trošku vadilo. Hele, tady máme důl první měděnej, tak to si vytěžíme. Jsem zvědavý, kolik z toho budeme mít zkušeností. Za chvilku 16. level, tak to je paráda. Další ouško, gnolí.
A prásko, 286 zkušeností, level 16. Skvěle, skvěle, skvěle. Máme teda měď, dobrý. Ale ono se to dobře prodává, tyhle ty věci. Tady takhle nahoru si dáme tyhle ty blbůstky, které budeme prodávat. Potřebuji ještě další nějaký baťušky teda. No a my budeme muset se dostat nějak do té oblasti, tam, kde se skrývá ten špech od těch Dark Iron trpaslíků, protože toho potřebujeme najít a zlikvidovat parchanta jednoho. Ukradl nějaký dokumenty, bůh ví, co v nich bylo. Dostali jsme nový kouzlo, Lifetap. Lifetap je vlastně kouzlo, kterým si ubíráte zdraví, ale přidáváte manu. Jo, já si ubírám zdraví a kdyby mi scházela mana, tak si ji uberu. To je vlastně taková hlavní mechanika u toho Warlocka, že on může pracovat s tím svým zdravím, že on si ho ubírá třeba tady ten Health Funnel zase tím si vy ubíráte zdraví a přidáváte zdraví tomu démonovi. No. Teda pokud to čtu, obětuje 12% zdraví, maximálního zdraví po dobu 40-87 sekund a obnovit 36%, jasně. No. No, možná zajímavý by bylo i naopak, že jo, čerpat z toho, čerpat z démona a doplňovat sobě, no. Tady toho troga. Hele, tady je cesta nahoru. Tady vede takhle cesta, no tak tam půjdeme. Tam se určitě skrývá někde. Ale média tady. Jo, vidíte to, já jsem zapomněl stáhnout z kůže toho médiu, no. To budu zapomínat furt, takže se nedivte. A hlavně to berte v klidu a... Proto nikdy jsem asi pořádně skinning jako neměl, nechtěl, nebral, protože ho na to vždycky zapomínám. Jako mám ho, myslím, že u někoho, ale nevylevlený úplně do maxima. Haha! Dark Iron Spy! Gorik Gazldrot. Připrav se na smrt, Goriku. Boj se mě. Jo, sakra, on umí házet nože. Oh, pryč. Tak, zabili jsme Gorika. A měl u sebe nějakou knížku Gorik's Stash List, což je jako Gorikova knížka nebo Gorikův seznam skrýší nebo něco takového. Aha, je to detailní seznam všech lokací používaných k tajným informacím v Lochmodanu. Za Ragnarose, parchanti, tady máme, to bude ten seznam tý Explorers League, jasně, máme to vrátit, dobře, tak jsme našli tajný dokument. Zabili jsme špiona. A tady je hezký výhled. Tady je hezký výhled na Lochmodan. Nedá se jít nahoru. Wow, ježiš, co je tohle? Co to je za věž tamhle? To musí být od Twilight Hammeru. Parchanti. No, to je od nich tohle. My to tady celý... My se tady rozrostli někde. To jsou šmejdi. Tady bylo obrovský jezero, dokud Deathwing nevypustil přehradu. To se podíváme pak taky, až půjdeme do Wetlands na tu přehradu. To byla fakt krásná, nádherná. On je to v tom intru, že jo? To vidíte v tom intru, když se spouštěl kataklizm. Tak tam to bylo vidět, jak on to rozbil. Tu přehradu. Tak, nesmíme zapomenout médiu stáhnout z kůže. Tak. Počkej, přidává nám to zkušenost? Já jsem si nevšiml, mám pocit, že ne, co? Jestli nám to nebude přidávat zkušenosti.
A tak ono je to zase jedno, jestli nám to přidává nebo nepřidává, že jo? Minulý týden jsem se rozčiloval nad tím, že získávám moc zkušeností. Proč jsem to nevzal? Že získávám moc zkušeností a teďka zase nadávám na to, že nezískávám zkušenosti z tohohle. Bych si měl vybrat, co už asi. No, uvidíme teďka. Mám nějaký pocit, že skinning nedává zkušenosti. Jo, nedává. No, tak otázka je si... A jo, necháme si to. Já herbalism, sbírání kytíček mám už. Už více do postav, u dvou myslím, že. Takže není ani třeba tady u Gelvina mít to samý. A mining si nechám, protože mining se vždycky hodí. Za mining je, myslím si, že nejvíc peněz. Z něho nic nepadlo. Beran. Tak. My jsme možná měli jít zpátky na sever od toho Telsamaru, nebo spíš teda na západu toho Telsamaru sem. A postupně se dopracovat na sever, abychom se dostali k tomu, k té stanici Algas. Ta už stejně nic není, takže musíme jít zpátky. Co je tohle? Beran. A abychom teda pokročili dál nějak. I když teďka nám asi zpomalí ty zkušenosti, už nemáme restit, už nejsme odpočatí, takže už to nebude dvojnásobný množství zkušeností. No, za questy a za zabití. Myslím, že i za questy, že jo? Ne, jenom za potvory, za questy je normální počet. No ale každý, i za potvory je to docela slušný boost, no. Takže s tím taky budeme muset počítat teďka, že se nám sníží to množství zkušeností, tak to je taky na jednu stranu fajn. Aspoň teda nevylevelujeme takhle rychle. Ale nic neměl. Už jsem byl ze začátku nadšený, že z nich padá to maso poměrně rychle. A ono ne. Ono teďka nějak nepadá. No, už nemáme restit, takže dostaneme pouhých 75 zkušeností za něj. Wow, dostávali jsme 100 pád, jo. Takže teď to půjde hodně pomalu nahoru. 57 dokonce jenom. Jo, light leather, to je dobrý. No, tak co, máš maso? Nemá maso, má jiný maso, ale tohle maso nechci, nebo už jsem to nazbíral? Nenazbíral, ještě tři mi chybějí, pavouky už jsme pozabíjeli. Počkej, toho jsem ještě nestáhl. Pavouky jsme pozabíjeli a chybí mi jenom medvědi, takže to tady jsou ty gnolové, no tak tady jsou medvědi taky. Tady je oblast medvědů a tady je oblast gnolů. Tak to vezmeme přes gnoly za medvědama a teďka tady odevzdáme nějaký ty questy. Se nazbíráme nějaký zkušenosti, možná dostaneme třeba ještě nějaký další questy. Ti horalové jsou fakt dobří. Tak. Tady se myslím, že kradlo, že jo, jasně, jdeme jim vrátit ty dokumenty. Jo, to je první dokument ze 6, takže ono dalších 5 dokumentů je někde skryto. Takže nám akorát poděkoval, dal nám nějaký prašule. Tak, nějaký quest od vás? Ne, od vás žádný quest nedostanu. Dobře, tak jdeme dál. Co, kde, jak a proč? Tady. Tady máme quest splněný. To bude možná ten... jasně, Dark Iron Spy.
Jo, přivedl si toho zatraceného agenta před spravedlnost. To jsou dobré zprávy. Můžeme si nyní všichni trošku odpočnout. Nebo můžeme teďka odpočívat o něco snáze a nestarat se o něho. Tak. Takže v Tel Samáru může být zase na chvilku klid a pokoj. A tady jsme zabili pro Daka Blunderblasta ty pavouky. Jo, taky. Ten bude dvojnásobně klidnější, protože tady není Dark Iron agent a nejsou tady pavouci v okolí už. A myslím si, že ten Dark Iron agent ho asi tolik netrápil jako ti pavouci. Tak, no vidíte, to už jsme za půlkou zase 16. levelu. Máme nějaký věci, že bychom tady zase něco prodali. To víte, že toho máme. Tohle, tohle, tohle. Tohle si necháme. Tohle to se používá na vaření. Hele, a my si to necháme, já to prodám, protože to je spousta věcí, který lidi normálně jako třeba zahodí, jo. Lighthide se taky dá prodat. Který lidi normálně zahodí nebo prodají. Ale pokud teda chcete mít 100% receptů, nebo pokud se učíte vaření ve Vovku, tak se to hodí, ty Crunchy Legs a Spider Legs a tohle. Pár jich potřebujete. No. Já vím, že když jsem expil cooking, tak jsem je potřeboval. A když je někdo prodává, tak se to vždycky hodí, než jít někam farmit tyhle ty záležitosti. Taky člověk úplně neví kam, že jo, přesně. Tak, pojďme ještě na gnóly tady. Ty mají. Tím uřežeme ty ušiska, což je taky teda pěkně nechutný, abych pravdu řekl. Řezat chudákům gnolům uši. Jako, samozřejmě to není žádná fajn banda, jo, gnolové, to jsou prostě pěkní parchanti, ale řezat jim uši? To je dost jako nechutný. To bych jako očekával od hordy, jo. Ale od aliance? To nevím. Tady pár pozabíme najednou a vezmeme to všechno naraz. Ten sem nedoběhne ani. Jo, on hlavně střílí. Tak. Máme pavouček, tady je další, ještě jeden gnol, myslím, že tady jich víc není, možná v té chajdě se nějaký ještě najde. Ne, v chajdě už není žádnej, tak ještě tohohle gnola zabijeme a půjdeme zase trošku víc na sever, tam by nějací mohli být. Tak, tři potřebujeme, tři. A nebo budou tady. Ne, tady je. Dobře, tady budou ještě taky nějací. Tak. Dva, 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 dva. Hledáme dva gnóly. Dva dobrovolníky gnólský, prosím. A tady už jsou ale ty koboldi. No. No, ty budeme zabíjet za chvilku až ale. Až skončíme s gnólama, tak půjdeme na koboldy. Jo, to mám takový pocit, nám dá v té algaské stanici, nám dá quest na koboldy. Jo. V algaské stanici dostaneme quest na koboldy. Tak si tam zajdeme asi, protože tady už žádný gnoly nepotkáme. Ty gnolové jsou jenom tam. Jak nám to ukazuje. Počkej, co je tady? Medvědi. Tak jdeme na medvědy ještě. Než dojdeme na Algaskou stanici. Zabijeme pár medvídků, ale tady hlídku je Horal Flint. Tak jo, výborně, ještě potřebujeme dva kousky. Dva kousky masa. Tady nebylo. Ovečka. <Bě. laughs>
No, šup, už mi to nebaví, to zabíjení těch medvědů. Ty questy se vždycky protáhnou, to zabíjení těch zvířat. Že to z nich padá nějak pomalu, záhadně a člověk... Ježišmarja, teď já je vůbec nestahuju z kůže. Sakra. Já stejně musím naspátek, tady už nežádný nejsou. Do prkínka. Já na to budu zapomínat, ale běžně normálně, ale furt. A to je jedině dobře, že přidali, a teď už nevím, v jakém tom datadisku, ale přidali to, že můžete těžit a sbírat a stahovat z kůže cokoliv v podstatě, že už na to nepotřebujete ten skill level. Jo? On to ukazuje, že to třeba potřebuje, že já mám ten skill level 10 plus teda ještě 10 z nějakého důvodu, teď nevím z jakýho, ale dřív třeba, kdybych teďka potkal nějakou víc vylevelovanou potvoru, nebo potvoru s vyšším levelem, tak bych ji nemohl stáhnout z kůže, protože bych na to potřeboval větší skill level, že jo, na ten skinning. No a teďka to můžu udělat, ale nedá mi to úplně to, co bych dostal jako normálně, ale dá mi to nějaký takový ty scraps, že jo, třeba tohle to mi to dá, myslím, že... To samý u kytek, jo? Když mám třeba level, já nevím, skill level na herbalism 200 a sbírám kytky, na který potřebujete skill level třeba 100 nebo 400, tak jako teda 200 nebo teda 300 nebo 400, jo? Tak je sebrat můžete, ale nedostanete úplně přesně to, co byste z nich měli dostat, třeba nějaký ty 4 kytky, ale dostanete třeba 20 nebo 30 těch scrapů, nebo těch třeba petals, co tam je u těch kytek, a z 10 těch petals budete moct udělat jednu tu kytku jako takovou. Takže... A tady můžeme... Ne, ono to mizí, rychle, ne, nemiz. Já si chci nazbírat, stáhnout z kůže. Takže jako, a navíc vám to levlí, že jo, ten skinning, případně třeba to herbalism nebo něco takového. Takže to dobře, že to udělali, protože jak já na to zapomínám, tak většinou jsem se pak dostal tak rychle do nějaký další zóny, kde už ten můj level nestačil, že jo, a samozřejmě jsem se nechtěl zdržovat tím, že bych si levloval tu profesi, což byla docela nuda. Tak, pojďme zabít ještě posledního médiu, hurá, sláva, a my jsme nyní na cestě na Elgaskou stanici. A to je, myslím si, že docela nuda. Tak jaká mám pocit, neprojdeme, protože tady to mají přehrazení ty koboldi. Tak to budu muset udělat nějak jinak. Každopádně, já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z World of Warcraft a z Gelbinových dobrodružství. Hele, měť. A já se budu jako vždy těšit někdy na příště. Tak čau.